Ahoj, ahoj, vítejte u dalšího videjka ze hry Manolo Lord. Musím říct, že jsem se těšil, podovolený. A hned kraje teda, než si pustíme hru, tak bych se ještě vrátil ke zmiňovanému připravovanému peči. V tuto chvíli už je možný si zapnout testovací beta verzi 07987. A já bych se teda vrátil k nějakým těm věcem, který v té verzi už je možný si vyzkoušet, než to uvedou do provozu. Samozřejmě tam pak proběhnou ještě nějaký opravy chybek a podobně. Každopádně předminule už jsme si o tom něco naznačili. Jedná se teda o docela podstatnou změnu, což jsou rybníky, které budou přidané do hry. Tyhle rybníky se objeví náhodně někde na mapě, takže předpokládám, že ne ve všech regionech, A možná jo, to se nepíše, uvidíme. Každopádně důležitá věc je, že to, co už jsme se bavili, že k rybníkům budete potřebovat, pokud budete chtít rybařit i v zimě, kdy ten rybník bude vypadat takhle hezky jako zamrzlej, ale půjde tam rybařit, tak budete potřebovat perk, který vám umožní právě to rybaření v zimě. Ty ryby se budou chovat stejně jako lesní zvěř, takže budou mít nějaký určitý limit, který si tam samozřejmě můžete i nastavit, limit výlovu, takže bacha, nesmíte toto vylovit celý. A obnova těchto lovišť rybářských je na jaře. A pokud přijdou období sucha, tak se sníží jejich vlastně účinnost na 50%. Takže to jsou rybníky. Dál potom byly vyslyšeny asi moje prosby, protože přibyl seznam transakcí, kde krásně si můžete zpětně dohledat, kolik jste čeho za co prodali. U mě to je zatím jednoduchý, protože já jedu zatím furt jenom ty prkna, ale vidíte, že tady je spousta různých materiálů, takže si to můžete krásně dohledat v tomhletom přehledu, kde právě přibyla ta záložka trade a krásně si to tam můžete všechno najít. Další taková věc nová, co přibyla, není úplně příjemná a jedná se o kazivost potravin. Znáte to určitě i z jiných her, není to nic novýho, ale že tady teda je zrovna náhled na řeznictví, kde budete moct pomocí soli upravovat syrový maso na nějaké klobásky, musíte to vyudit, abyste zvýšili životnost tohoto produktu, protože samotné maso se samozřejmě kazí daleko rychleji. A k tomu ještě jedna věc, je to odstupňovaný tím, že čím vyšší úroveň sýpky, tak tím pomalejš se ty potraviny budou kazit. Takový trošku tip. A k tomu teda budete potřebovat každopádně sůl, která nově přibude jako další komodita, kterou budete těžit. Myslím si, nedočet jsem se to teda, ale myslím si, že stejně jako u železa tady půjde udělat perk, že se stane to ložisko neomezený a půjde tam pak těžit hloubkově ta sůl, ale říkám, zatím jsem to nikde se nedočet, ale myslím si, že to tak určitě do budoucna bude. Takže solní doly je další nová komodita hned po rybách. To je taková ta sranda trošku. A pak je další super věc, co jsem se tak já zmiňoval, že mi tam trošku chybí, je nastavení limitů ve výrobná. To je skvělý, že jsem ten nápad neměl jenom já. To znamená, že prostě nebudete mít stejně jako já ve skladišti 800 pláštěnek a 3286 bot, ale prostě si nastavíte limit a s tím jdou prostě nastavit i rezervy, kolik chcete mít prostě ve skladištích a tak, takže budou vlastně vyrábět jenom na ty vaše limity. A tím pádem vám třeba potom zbydou ušně na něco jiného a ne jako mě, že všechno spotřebovali na pláště a já pak nemám vůbec nic. Takže to je super věc, tam přidali, to bude dobrý. A potom teda ta jednotka bojová další, kromě těch lučišníků teda přibydou ještě kušníci, budou samozřejmě něco dražší. S tím souvisí teda, že ke kušníkům přibydou vlastně i nová výrobna na kuše a budete si moc najmout teda i žoldnéře, kušařů s těma novýma jednotkama, co přijdou. Říkám, zatím to ještě není, ale můžete si zkusit betu na Steamu zapnout a už je teda s tímhletím nastavením, já se do toho zatím nechystám, počkám, až to bude dotestovaný a hodí to aktuálně do hry. Tak, tady máte
náhle tady tři nový charaktery, které přibyly do hry. Ono to naštěstí, teda naštěstí, ono to zatím nic neznamená, jo, jaký si vyberete ten face. Normálně u jiných her, co jsem kdy hrával, tak tam většinou pak bylo, že když jste si vybral tadyhle tu Anešku, tak prostě ta měla, řeknu, větší výnos prostě z bodůvek, nebo jste si vybral tohle bojovníka, tak jste měli plus k útoku, ale to tady zatím není. Zatím jsou to jenom jakože ksichty. Takže to jsou ty charaktery a pak ještě zmíníme, ukážeme si ty erby, dalších x spousta nových erbů, který si můžete zvolit. Pak si je můžete všelijak barevně upravovat, to jste už viděli, jak se to nastavuje. Takže to je za mě teda za mě všechno k těm novinkám, který se připravujou, a já bych se šel teda podívat. Podívat, co nás čeká. Myslím si, že vůbec nevím, kde jsme skončili teďko. Ale to hned uvidíme. Pole jsou teda rozdělený na malinký, takže by to mělo fachčit. A já si myslím právě, že teďko přijde to, že budeme muset rychle prostě začít makat na těch polích. Výborně, takže vypadá, že jdeme do jara. Jdeme do jara, jsme v únoru, OK. Což znamená, že jaro je až březen, ale my tam musíme, jakmile skočíme do března, tak musíme nahlát lidi na tu farmu. Jo, tady jsme nikoho nenechali, jasně, musíme dělat něco jiného. Výborně, úroveň osady se zvýšila. Nový vývojový bod, skvělý. Takže už jsme velká vesnice. Super. Koukneme na to, co bychom si tady tak přidali. Tak, udělali jsme si minule ty bobule. Máme tady už i ten pluk, tohle vůbec tady nebudu řešit teďko. Chov ovcí. Tak takhle, tohle ten perk podle mě zaškrtnej nemám v tom vedlejším městě a stejně se mi nerozmnožujou. Tak možná, když ho zaškrtnete, že se aspoň trošku začnu rozmnožovat, nevím. Jabka. Jabka asi tady nepotřebuju teď řešit, na to nemám ty zlaťáky, ale lov pomocí pasí zní zajímavě. Co tady máme? Ještě hnojení, což zvýší produkci. Tady pak by bylo zavlažování. Způsobí poškození způsobené suchem. To já jsem ještě, člověče, to sucho podle mě ani tady nezažil v té hře, že by se mě to nějak dotklo. Dřevěný uhlí vyrábět? Ne, to nechceme. Vojáky vůbec tady nepotřebujeme, no tak hele, buď ty včely, anebo zvýšíme to lovení, větší výnos masa, ale já bych šel do těch včel asi. I když, pozor, budu mít, podíváme se vedle, jak jsme na tom tady s medem. Kde jsem jídlo, tady, tak med, zbývají 4, no to moc nezbývá, ale v podstatě vám to hodí potom ten novej druh na tržišti, což oni rádi. Můžeme podívat rozmanitost jídla, no tady nic moc, tamhle dokonce nemají vůbec jídlo. Akorát, že to prostě potřebuje zase zaměstnance, no. Tak já nevím, jestli nezvýšit nejdřív ten přísun toho masa z toho. To zní docela dobře, co máme vedle. Vedle máme ten met, no, tak jsme blbě teda utratili tenhle ten bot, to mě štve, to nejde teďko jako zrušit nebo něco. Tak já nevím, no, umožní lovcům zkušeně poklad pasti, blablabla. No, tak jo, asi zvýšíme to maso, ať máme ten základní příjem, nejdřív toho masa, protože nám to žere toho človíčka, který se o to musí starat. Tady máme jednoho, no, takže dáme ty pasti. Já se vám odebral teďko co? Zdvojnásobuje množství masa dokonce a z pastí se získávají ještě ušně, tak. Za mě teďko dobrý teda. Zatím to nemusíme řešit, protože další úroveň nás ještě chvíli nečeká, co pak potřebujeme. Jo, na úroveň 3 dostat baráky. Tak, to nevím, jestli vůbec někde. Jo, pozor, to je dokonce zlatáčky. Každopádně tyhle ty borci na druhých úrovních, tak ty budou teďko platit už větší poplatky. Protože tady mám všude. To mě přeci nestálo 25 zlatáčků všechno upgradeovat, teď.
Kde bych je vzal, ty prachy? Nemám teď vlastně ani na to, abych tady udělal nějaký ty výrobny na tom, takže v podstatě čekáme, až nám stavitele dostaví všechno, co je rozestavění. A pak je naženeme na ty farmy. Tady se buduje teda to letní sídlo. Už je všechno nanošený, kromě tadyhle jedný klády, koukám, tu musí přitáhnout od někaď volek. Tadyhle zrovna pro jednu jede, tak by to mohl donést. Takže letní sídlo už bude, výborně. Můžu já se tady teďko, můžu, když tady nebydlím, bydlím vedle, teď to máme hezky v tom svahu, zapuštěný. Kostel. Kostel znamená březen, ano. Tak. Dáme takhle, máme hotovou tuhle farmu. Dokončujou, výborně. A? To už asi počkáme. Takže jsem si nesebral ty stavitele zrovna od teda. To dostavíme a foukneme sem další dva. No, další dva asi jo. Tady někde určitě musíme toho volka vrátit zpátky. Dobytek, lidé, kde jsou? Tady. Tak, máme volka přiřazenýho. Ora, ora, volek tady je taky, jasně. Začala se sem stěhovat nová rodina. To je super, akorát, že mi to teda kleslo od těch 75, takže se přistěhovala zase jenom jedna. Což v tuhle chvíli pro mě znamená, že tady je 15 rodin a 18 plus 2, 20 mám míst, takže dobrý. Tak, dokončeno statek a hodíme sem další dvě. Necháme si toho jednoho stavitele, aby dokončil teda to letní sídlo. A koukneme, kde bychom někoho mohli stáhnout. Ještě určitě tadyhle je lesník. Tady je jeden človíček. Jeden. No, moc lidí tady volných nemáme teda zatím. Tady se staví další ty dvě nové parcely nahoře. Pod tím lesíčkem. Ještě koukám tadyhle. Kolik máš tady? Tak jednoho. No, asi necháme. On ten skladník má, jo, tak má stánek, jasně. Jo, správce sípky má taky stánek. Jo, že tady u těch potravin, konkrétně znamenou takových prostě se budou kazit, no. Bude muset to dávat bacha. Ideálně prostě hodit ty sípky na to na vyšší úroveň, aby jednak se vám větší kapacita a jednak to, jak to má ty kamenný zdi potom, tak to udržuje v bezpečí ty suroviny proti kazivost. Ještě tam byla jedna dobrá poznámka, že třeba chleba se bude kazit pomalejš než maso, logicky. Tak já furt vidím, teda ještě máme, jo, asi vlastně jedno stáhnout, takže můžeme mít takhle 3 a 3. A kolikže tady máme? Tady máme 2 volky. Z toho jeden teď píše, že je volný, ale já když ho zaměstnám i toho druhého, tak oni přestanou tahat to dříví z toho lesa. Tak já bych chtěl nějaký lidi. Tady se psalo, že orá, orá, ale zatím teda nevidím, jo, tady jsou. Tady už makají, sníh ještě nesles, a oni už jedou tady, takže tyhle makají tady, tyhle taky tady, super. Kdy to potrvá, než oni se tam přesunou samozřejmě, a tam už pozor, tam už dokonce někdo seje, ale už orá, dobře, už si to rozmyslela. Která holka? No, nestihli jsme vůbec nic samozřejmě na podzim, protože jsem to tady celý zase předělával, že jo, víte, že jsem z toho udělal dlouhý nudle, tady to jsem rozpůl, zase snad jediný tohle zůstalo stejný. Tady to ani nemluvím, tady to je úplně, jsou to nudle. A já furt čekám, kde se mi objeví ten volek teda. Jsem zvědavý, co ten půjde kde dělat. I takhle na něj nemůžu. Vidíte někde porce s pluhem. Ten si předpokládám, vezme na starost svoje vlastní pole a pojede. Kdyby, já tady mám toho dřeva totiž docela dost, jo. Abych mohl teoreticky, abych toho stihnul co nejvíc, tak bych mohl i sem bych mohl přiradit, nemůžu. A teď? Jo, aha. Tohle musíme ještě vylepšit, dobře. Tak tam můžeme fouknout toho druhého volka. Já totiž myslím, že tady někde mám jedno volné místo, no jasně, 2 volky mám a volné místo mám.
Ale prachy. Dřevno. Studna. Já mám nějaký. Bo tohle se tváří jako volný. Musíme najít tady. Poštovní stanice to není. Pěrecká chýše, kde já jsem si to udělal. Vesnická. Koželužná. Tady je dřevno. Počet ve stájích 1:1. Tady je břevno, 1:1, dobře. Takže tohle je volný. Je studna dokonce. A tady je břevno, ano, 0. Takže můžeme za 20 koupit polka. On teda přijde za měsíc, že jsme utratili se všechny naše prachy. Ale já prostě potřebuji tady to rozjet, to zemědělství, to je hrozný, jak se s tím tady babráme. Potřebuji prostě dodat co nejdřív tady vedle nějaký ty piva. Tak to mě připomíná, že bychom vlastně i tady měli. Tady jsme vlastně nechali ty lidi, tak to je super. Co děláte? Jo, oraj, ruky, pak oni něco dělají, dobrý. Jdeš kam? Volek sbírá. Aha. Takže tady oni teda taky něco dělat. Tady se taky nestihli na jaře evidentně všechno. A ještě tady to velký položil, jasně. To jsme taky rozdělovali pak ještě, protože to nestihli, není za boha. Jsme jim to rozdělali na půl. No tady nemůžu to postavit, protože nemám tenhle ten perk, takže tady si nepřidám půl. Nicméně, i tak, že mám plnou tu farmu teďko, ten statek, tak mám ještě 5 volných stavitelů. Co ještě, benáře? Sezóně nás ještě se obnovují, to znamená, jo, tady to teprve vzrůstá, tady nic. A my jsme vás ještě šoupli. A teď si tady v této oblasti nebudu zapínat druhý statek, že jo, to se mi neplatí. Na těch pár políček, oni to stíhají, to je jako v pohodě. Ale tadyhle koukám ušně, kůže, no, to taky úplně nevychází. Vší farma. Můžeme sem kouknout jednoho navíc. Mám, začíná mít přebytek lidí. To zvláštní. To mě čekal teda. Ale co je tohle? Prkna. No, prkna mám hafo, to nepotřebuju. A kam jsme přesunuli dřevorubce? Tady. Takže můžeme asi ještě jedno dřevorubce posílit. Dřevo jako takový základní. Moc nemáme. Palivovýho dříví. Toho máme tady spoustu, kde jsme ho tahali odvedle. Tak, hoši. Dělejte mi radost. Kromě toho, že jsme teda upgradeovali, což je super. Letní sídlo koukám nechali bejt. Střední priorita, a tady zřejmě byla vyšší teda, protože tady mákle, hoši. Já nevím, jestli to mám nechat dostavovat, nebo já mám postavit tu farmu taky. Já to prostě tohle nepotřebuji postavit, jo. Asi ani tohle nepotřebuji postavit. Jediné, co bych chtěl, by bylo tohle. Nejvyšší, jo? Tak jsem bych prosil dotáhnout tu kládu. Už tam táhne výborně. A jakmile to postaví, tak já ho z něj udělám hned zase farmáře. No asi mezi tím, jo, mezi tím staví tohle, protože tady byly suroviny, tak to klidně může. A mě vlastně nic nestojí v sudé chvíli. Akorát tady se mi někdo fláká teda a jede si na svý mrkev, jo? To je zajímavý teda. Můžeme podívat vlastně, kdo to je. Dřevorubec, ale a farmář. Tak počkej, to doufám nejseš ty. Oh, opravdu farmářka, se je a orá, ona se je na svým normálně. Když to aby nejdřív makala na panským. Ječmen, no, ječmen tady máme. Ono prostě ale nejvyšší priorita podle mě bylo teda tohle, jo. Pšenice byla jo, velmi vysoká, aha, takže my jsme dali vyšší prioritu ječmenu. I tohle polo se mi teda zná dost velký. Jdeš pryč, proč? Promář jde domů, ty nemáte hotovo, ne? Jo, aha, on jde domů, protože jsem tady z toho udělal stavbu teď. Jo, tak to jsem neudělal dobře. Jsem asi neměl teď v tuhle chvíli rozdělávat. Tady ty makají. Jo. A ty makají všichni tady.
Jasně. A ty, co jsem dal na tu druhou, tak ty makaj na svém. Jo, protože tam teď nemůžou, protože jsem to tam teďko stopnul. To byla asi trošku chyba. Měl asi řešit až po zimě. Na další sezónu, ten update. Ale a on fakt jde zase ten len tady, ne? S ním. Jako len, který v podstatě nepotřebuju. Jako nějak akutně tady. Čekal jsem teda, že jako nějaký ten ječmen bude teda, no. Takže možná, když udělám tady volka druhýho, tak aby on mi nešel na druhé len tady. Bych fakt potřeboval, hoši, ten ječmen. Klidně můžete i pšenice, jo, taky se nestratí. Ale proč tady je velmi nízká? Velmi vysoká to má být, ne? Nebo jsem to, jak jsem to rozděloval? Pšenice, tohle je ladem, velmi vysoká, velmi nízká. Jo, takhle, já jsem udělal vždycky dvě pole vysoký a dvě pole jako zbytek, kdyby náhodou, OK. Takže tady máme ječmen, nejvyšší. Tohle je ječmen ladem a taky ladem, jasně, ten na příští sezónu. A tadyhle je ladem. Tadyhle je taky nejvyšší, jo. Takže tohle a tohle políčko bych měl mít hotový. Jestli to teda někdo dodělá. Tady prosím vás přijďte postavit tady. Přijďte postavit ten kousek tady, jednu kládu zpracovat, abych to potřeboval aktivovat. Ani tohle nedostavil, že ho nechal a hned běžel, zřejmě. No, ani nenakliknu, ale... No, staví, tady už jdou. Tohle ty to jdou postavit. Tady mám palce, hoši. No, jak to vypadá tady teda? Tady jsme, no, na 40%. Uvidíme, ale něco by z toho vyrůst mohlo. A já si nepamatuju, tady u nás doma, teda, jsme na tom jak s tím ječmenem. Tady nám roste, hele, tady budeme, jo, tady budeme mít zase těch 9 piv, jak říká Peťa vždycky. Za 9 piv za rok bych pro tebe chtěl dělat. Pšenice jak nám bude, to je v pohodě. Jako v podstatě ještě máme 166 chleba tady. Tady jsme podle mě úplně v pohodě, i když to píše, že máme jídlo jenom na 8 měsíců, jo. Jak jsme na tom, sípka? Jo, a ve mlyně a v sípce už nic není. Co pekárna? Jo, takže už jsme to všechno předělali, jo. Tady nikde nic nezůstalo. Můžeme se ještě podívat na nějaký vstupní komodity. Tady pšenice nula. Máme 4 piva. Jsou ty z minulé. Ty se našli, naštěstí. A tady nic, samozřejmě, ale nemáme tady, no. Nikde žádnou mouku, tady je nula, bylý mouka nula, takže nic nezbylo, všechno je přepečený na chleba. A vidíte, že teda tady jsme v pohodě s jídlem. Tady máme teda jídlo jenom na 4 měsíce, ale to by se mělo změnit, jakmile to tady trošku nějak jako posem a tak, tak se chystám tady v tom místě někde postavit ten mlýn s tou pekárnou. A pojedeme tady už i svoji pšenici potom. Tady teda velmi vysoká, podle hladem to nic, takže tady by měli ještě jít makat potom. Tady by měli jít makat potom, otázka je, jestli to stihnou. Něco zacinkalo. Stavba dokončena, jo, takže ne, to nedokončil, jo, něco cinklo. Ale nevím, co to bylo. Byť potřeba tady stavba dokončena. No, výborně, to jsem přesně potřeba vidět. Házíme volka. Lidé už se sem ženou, výborně. Výborně. Jdou makat, hlavně ať to nemám blbě nastavený. Tady je střední. Tak nevím, proč on se řeší tady to střední pole. Jako, jako jede, no. Otázka, co bude dělat druhý volek. Už mám tři? Mám tři. Už jsou buď fyzicky tady, anebo je na cestě. Ten jeden. Nevím, proč tady svítí to závorce nepřiřazeno. Prostě dvě stájích, tři z pěti. Dokonce tři z pěti, to kam bych je narval tady. Prostě dvě stájích. Předně, že by se na břevno vešli dva, ale já mám pocit, že tam jede jeden teda. A nikde jsem tady podle mě neupgradoval.
na takovou tu stáj, než si nedělal tady. Počka. Kde pak ho mám to třetí? Tady někde. Dřevno. Jde upgradeovat, no. Prostor ve stájích 0 z 1. Tak ještě podle mě nedorazil ten. Ten třetí je objednaný. Ale trvá to měsíc, no. Než dojde. Když se to píše. Za 18 dní je dostupný kupec vůbec znova, takže ještě 18 dní. Znova tenhle, ještě tenhle měsíc by měl dojít. Ještě v březnu. Tady už se nám to rýsuje, tohle pole. To vypadá dobře. A teď ty druhý teda musí trošku zamakat tady. My jsme říkali vlastně, že zlikvidujeme toho stavitele, že jo? Nenecháme ho tohle dodělat. Že by třeba přepravuje bobule, to nechci, farmář. No, já ho nepotřebuji ten dům, kašlu na to. Pojďte makat další. Žádný stavitele. Ty to začne řvát za chviličku, že nelze stavět, protože nejsou žádní volní stavitele. Tady už asi, jo, tady už jde druhý borec s volkem, to už má zapřežený pluh a jdou makat. O, jdete přes ten barák. Počkej, ukáž. Vážně? Vážně jste mi vzali ten plot? No, tak ukažte, co je ve vás teďko. No, teď je to celý na vás prostě. Jsem mi teda rozdělil, čekal jsem, že budu mít víc volných lidí. Můžeme ještě někoho tady povypínat. Ukaž. Dřevorubec. Hup, pryč. Lesník taky nemá. Nazdar. Potřebujeme. Teď nepotřebuju, musí vydržet chvíli. Hodím jednu rodinu semka. Jednu rodinu semka. Musíme si to pak zpátky zase rozmístit, samozřejmě. Kdo tady ještě je? Dřevař, to nemůžu, ten má stánek, ten má kystánek, koželuch, ty má stánek. Nevadí. Možná na chvíli skladníka, že jo, počkej, skladník má stánek, že jo, dobře, to si necháme. Začíná mít ty kůže tady, to je dobrý. Takže budu mít na tržišti určitě oblečení, mají oblečení. Minimálně to základní, tam na té druhé úrovni byš by bývali už potřeba nějaké lepší oblečení. A já furt nemám totiž co odsaď vyvážet zpátky, no. Až budu mít totiž ten ječmen, tak ten já budu vozit vedle. A můžu sem navíc nějaké oblečení, protože jestli si dobře pamatujeme, tak tady začínáme mít problém se skladem, za chviličku teda, poněvadž tady je 110 pášťů a 119 vod. Tak to odsaď prostě potřeba dostat nějak, aby to bylo k užitku vedle. No, tady bude 7. 7 lnů, tady bude úroda. To je fakt úplně mizerný tady. Na tom. Tady jo. Tady kde jsme, tady ne, tady vedle. Tady jsou super lány, ale musíte tady mít ty lidi, no, na to. Tady jako si to bude dělat ten jeden volek, tak to za boha nestihne. Což tady už vypadá, že by něco vyrůst mohlo. Jestli to stihnou osejt, mají na to podle mě. Co to je jaro? Až do května. Plodiny rostou, jo. Teď to prostě na jaře stejně neroste, si myslím. I když tady vedle už jsme vlastně viděli, že tam něco je. No, růst plodin. No, už tady to roste, totiž už na tom jaře. To je blbý. Něco z toho vymačkáme, co? Teď si jim to nenecháme. Barvířská dílna. Barvičky, jo, barvičky jsou podle mě potřeba jenom na ty pláště. Mám 150 barviva, ale já mám tady 3 stavitele, já nemám kam toho človíčka dát stejně, takže ať si klidně vyrábí barvičky z borůvek. Zvířata 8, maso nezbejvá, no, maso nezbejvá, to je nedostatková komodita. Bych tam dal 2 lovce, jo, limit lovu 8 stejně, ok, 8 z 20. Tady myslím, taky máme ten perk. Jo, nemáme. Tady by se nám hodil teda. Protože tady samozřejmě, jak už tady je hodně lidí, 140 lidí dohromady, tak samozřejmě oni víc žerou taky, že jo. Jak jsme na tom vůbec? 47, 45, ještě 2 rodiny tady ubytujeme. To ani nevím, kde jsem to ještě rozšířil.
Kam jsme to upgradeovali? Až sem? Aha, výborně. Klidně to bukneme na další úroveň. Ale ty už byly starší tyhle, evidentně. I oni ty prachy jako... Nejsou mi k ničemu ty prachy, no. Tady. Já už jich tady mám, že jo, 500 a nevím, co s nima tady. Kdybych mohl, bejval, tady kdybych mohl nakoupit zvířata a odvést si je vedle, tak to by bylo jiný, že? Ale se nám začíná obnovovat tohle ještě bobulí, takže vzhůru do lesů. A jak jsme na tom tady? Tady už to taky začíná růst, mám nějakého sběrače tam, jednoho. Takže jeden může začít makat, tady bylinky, no. To asi nebude priorita teďko, já potřebuji zase nový prachy na to, aby jsme prostě tady udělali nějaký ty kurníky a tohle, že jo. Aby ty lidi něco měli. Ale 10 kůží, palivo, to máme. A maso. Maso a 9 bobulí, vejce nezbývají žádný. Zelenina, ta je prostě nově udělaná, tady bychom mohli druhou zeleninu pak. Je taky dlouhá, takže za 15, no. Za 15 kousků, už máme toho volka třetího. Jo, ale tady už stojí. Jeden volný je, výborně. Ale nemáte co tahat, protože dřevorubci šli taky farmařit. Super, ale teď to pole bude za chvíli, můžete říct hotový, ale ono bude teprve tady vlastně zvoraný, že jo. Pak ho ještě musí osejt. A volek, jo, volek si vzal na starost tohle dlouhý pole. Což oni raději dělat menší a delší pole, pokud máte ty volky, protože pro něj, jakoby, aby se nemusel obracet tak často. Je to pro něj rychlejší, tak super. Takže budeme mít tady i nějakou pšenici. Super. Tohle kdyby zůstalo, tak nám přijdou dvě nové rodiny, ale já si myslím, že ne. Prostě padne do pětna, spadne to pod tu 75 a přijde jedna rodina, což my teď jsme v pohodě, máme 15 rodin a ubikace máme pro 19. Klidně se zemstěvat můžete, nebráním vám. Horší to bude, to zase pak uživit. My jsme nazbírali tady nějaký plusový body, protože úroveň kostela, nabídka na trhu s oblečením, to se snaží tady náš mistr Koželuch. Tady pak ho máme, tady, Koželužna. Ten tady Makao 106. Víte, že kůže 36 kusů, to úplně v pohodě, dostačující, akorát, že ty na té druhé úrovně vybývaly už chtěli nějaký lepší oblečení. Což můžeme vozit odvedle boty. Mohli bychom odvedli přivízt boty a odsaď na oplátku se zbavit nějakého kamene. Tady nikoho zaměstnávat nebudem. Máme málo lidí. Ale tady... Poštovní stanice. Tady nikdo nebydlí. Aha, já si mě stáhnul odsaď. Dělí. Takže do Selbicu a odesílám boty. Přivezeme zpátky kámen. No, protože mě nenapadá nic jiného, co by ten ječmen byl za dlouho. Tak, jednoho šlovíčka se modíme, respektive jednu tu rodinu. Měná hodnota 8. Wow. Říkám, že budou jedny boty a 8 kamene. Jako bot mám hafo. Nesmíme to pak zapomenout vypnout. Bot je dost, oni když tak přidělají další. Ale já se přepnu teda vedle, kolikže tady máme toho kamene. 73 jenom, jo. To těch bot moc nebude, ale. Jako je tady nalez ještě, ale jenom 200 kousků. To úplně se mi nechce vytěžit na to, aby jsme to v podstatě jenom odvezli. Zbytečně, jako jen tak. Takže to necháme zatím takhle. A byl zaplacen poplatek, jsou ty naše přebytky. Tady je super. Máme zase vliv 1000, takže bychom mohli zabírat další region. Což v podstatě nějaký vybrat můžeme a zabrat ho. To nás ze začátku nic nestojí. A prachy v pokladnici, tak nějaký už začínáme mít střádání, takže dobrý. Ale já tady koukám teď na ten... na to, co tady bouknem. Asi dáme ty vejce, jo, nemůžu, aha, pozor. Takže jenom zeleninka bude.
nechci čekat, mohl bych počkat na až by několik 25. No, to je ještě celý další měsíc. Tak a máme teda duben. To znamená, že ten vůl už by tady měl být. Že tady je tahá dříví, skvělý. Dva volci teda na poli, jeden volek tahá dřevo, skvělý. Tady se seje, zřejmě, super. Postup sedby, tady trošku nestíhají chlapci. Pardon, teď se mi to oddálilo úplně. Jsem se sám lek. Ale když už jsme takhle oddálení, tak si můžeme podívat, jaký ten region bychom si vzali. Ale ještě železa, to mě zajímá asi tak úplně teďko v této fázi. Jíl, zvířata, bobule. No počkat, ještě jsem si platil na úrodnost, když už teda se o tom bavíme. Tečko. Podzemní voda je, pšení, aha, pozor. Tady úplně to není úrodný. Tady to je úrodný, ale tam už jsme. Jo, pozor, tak oni ty regiony jako dost jsou neúrodní. Koukám, že to je jako docela vzácnost najít úrodný region. Dobře. Tady taky nic moc teda. Ale ještě jílu, jo, a zvířata. Mně napadá tady prostě nějak dělat ten jíl, tašky a prodávat to, no. To mě tak jedině napadá, ale tady si neškrtneme tady prostě ani základní, jakože bychom jako pšenici, aby se měli z čeho nažrat. Bychom museli všechno jakoby dealovat. No, ale řekněme si to na rovinu. Ještě furt máme plný ruce práce s našimi dvouma regionama, takže já bych se rozhodně zatím do třetího regionu nepouštěl nahonem. Cíl hry je myslím velký město udělat, nevím co to bylo za cíl hry. No, můžeme se nepodívat na cíl hry. Myslím. Mapa. Stavení to není. Nápověda. To jo, tady v tom to asi hled nechce, ale. Tady někde to musí být? Přeci ne. Nebo tady? Tady v nabídce taky ne. No. Nech, tak nevím, nebudu to hledat. Myslím, že to bylo velký město. Tyhle tý mírumilovný ekonomický kampani. Což vlastně splníme tadyhle vedle, jako první, no, samozřejmě, protože tady už jsme velká vesnice. A potřebujeme ty domy na to třetí úroveň, k tomu potřebujeme to pivko. Takže buď to bude město, anebo pak ještě jedna úroveň velké město. Já přemýšlím, že jsem to někde viděl. Někde jsem to viděl, že se na to dá podívat, ale teď si za boha nemůžu vzpomenout, kde to bylo. Královskou daň ještě neplatíme, to je dobrý. Za chviličku asi už budeme. Pátý rok, jo. Pátý rok a králova daň se podle mě měla platit už dřív. To bylo v ekonomice. Jo, nevidím královu daň. Vojsko, tam to taky asi nebude. Ale vyloženě to jsou jenom vojáci. Lepší oplocení. Jo, tento pastvina, já si říkám, že by to asi někde myslu oplocení. Ale ještě budovy, no, tak tady na té nápovědě by tak ještě měl někdo zapracovat. Bych se přimlouval na to, aby minimálně byla seřazená podle abecedy. Podle toho, v kterém jste jazyce, je možný, že to třeba v angličtině seřazený je, ale tam se teda hrozně mizerně vyhledává. Tak, ty máš docela zajímavý přejezdy byly teda. Jakže byl dokončen? Jo, pozor, duben. Nová rodina. No tak mazej, kupi. Jehle, co s tebou udělám? 5, 4. Tady. Jdeš makat. Dostavili ten domek. Teď nepotřebuji stavět teda, sorry. Ty jsi co zač? Sběrač a farmář. Může
Jo, se makáš na svém. To je normální skandál. Budu mít nějakou pšenici, stavba dokončená, jo, to je ale... Je tady, co jsem dal upgradeovat. Taky zajímalo, jestli tady vůbec došáhnou na to tržiště. Ale dřevo mají, jo, v pohodě. Tam dojdou, tak to vůbec nechápu, co tady dělali kůžičky. Takový ty borci, co bydleli tadyhle, nebo tady, vedle toho tržiště, a že něco nemají furt, jako. Vůbec. Mě vůbec nerozčilujte. Jak jsme na tom s tím převozem? To mě zajímá. Lidé, koně doufám máte, jako někde tady byl kůň, takže si ho někde prostě stáhněte. A, už jdou? Výborně. Jo, pozor, dokonce si vzali dva ty koně. Protože já jsem je měl koupený. Myslel jsem, že teda mám koupený do každý jednoho. A tenhle má taky koně. Tak jak jsme na tom teda? 4 koně mám. Ale tohle nejsou koně, ne? To jsou mesci. Tak jak to vypadá? Má ty velký dlouhý uši. No, už tady jsou teda uši zrovna vidět, ale... Já si myslím, že to jsou mesci. Na tohleto přesouvání toho materiálu. Tady někdo měl koně. To byl tady. Dobytkářská stanice, že jo? Pokročilé. Mesty. Co je to? Kůň. Jo. Takže dobytkářská stanice má koně. A tady teda obchodní stanice má koně. Jo. Skvělý. A píše se to teda i tady. Bude jednat meska. No, je to tady napsaný. Hezek. Jak volek přepravuje? Ukaž. Ty přeci nebydlíš na obchodní stanici, ne? Nebo jo? Já tady mám fakt přiřazenýho volka, proč pro boha? Jo, když se tam vzal, to nechápu, ale tady mám prostě mesky. Mezek. Jo, pozor. Takže jo, toho tam nechám, to není volek, ale to je prostě dobytek jako takovej. Tak, tady mám dalšího. Skvělý. Ty mi doufám nevyrušil. Já bych rád, aby ty boty dovezly. Poštovní stanice, lidé, ukaž. Jedete, jedete, výborně. My se jenom podívám tady, že kolik tady mám toho kamene. 73. Postel je vylepšené, to nebudu potřebovat. Tady jsme potřebovali kámen, to je taky hotový. A pak jsme teda chtěli ještě sklad, ten už je taky vylepšený, super. Já teda zadám tady 5, aby mi to neodnesli. On to teda, ono se to blokne, teďko vidíte, že už je k dispozici jenom 68. Takže to jsme zatrhli včas, akorát, že teď to nemá teda kdo stavět. Jak jsem říkal, ale nový měsíc, spadlo to pod 75, takže zase přišla jenom jedna ta rodina. Jako fakt po dvou jsem tahat ty rodiny, to je ani tady, jo, nejsme na takových procentech. No, ty se tady asi ksichtějí kvůli daním. Kolikže je potřeba na ten nový prostor zabrat pomocí vlivu? Jo, teď to vlastně neuvidím. Kolik tam stojí ten? A jo, dáme si tenhle ten prostřední, co? Jenom ho prostě zaberem. Protože tam pak se začneme stěhovat, tak... To je další věc, to až se nám bude chtít. Já mám pocit, že to stojí litr, no, tak ještě nemám furt. Vyzbíráno, takže ještě musíme vybírat ani. Což tady zatím ani nemůžem, protože nemáme... tu letní sídlo tady. Já nevím, co by tady po těch žebrákách taky chtěl, že jo. První stanice. Ale ty máš fakt, jedeš hezky od kraju ke kraju, ale tady nic nedělá, takže on než to přejde, tak už chápu, protože to je dlouhý, úzký pole. Jak to vypadá s tímhle? Jo, ten taky jezdí od kraje ke kraji. Ale tento bude mít asi za chvíli hotový, což je dobrý. A tady máme teda... Jo, tady máme voseto a už roste.
Pozor, výnos bude 68 a už roste. Ječmen. Za 144 dní do sklizně, to bychom mohli stihnout, ne? Cože je teď duben? Máme 3,90 a 90 a 30 minimálně, teda je 120. Je to asi nebude komplet, ale potřebujeme 120 dní určitě. A pak během podzimu ještě no, chvíli to poroste teda no. Já myslím, že to nemusí dorostit úplně všechno, ne, doplná. Maximálně tak můžeme tady ještě tak zmáčknout někdy to tlačítko, vynutit sklizení. Jo. Ignorovat období sklizně. Co? To já můžu kdykoliv, koukám. Minimální růst plodin 15%. Takže jakmile se, když vyhnete tady nad 15%, můžete začít sklízet. Tohle je dobrý, hele. Oni se přesunuli všichni sem. Takhle podívám. Tak ty, co to tady dodělali? Jo, tak pomáhaj tady vedle. A pak teprve, až to bude hotový. To je prostě podle toho nejvyšší, že jo, blablabla. Přední a tak. Tak až tohle bude hotový, tak to všichni společně osejou a pak to jde pro další pole. Což tenhle až zvorá a tohle to políčko, což zbude za chvíli v podstatě, tak se taky musí sem nasypat lidi, aby to zaseli. To on s tím půlem sejt nebude. No, takže to nám docela sviští, to jsem na ně nečekal, že to dopadne takhle jako... To dobře. Uvidíme teda, jestli to stihnou zase chlapci. Ale mě jde primárně prostě o ten ječmen. Protože ale oni se tady bez té pšenice uživili do teďka, tak se doufám uživí i dál, ale mě jde o ten ječmen, abych měl prostě na tu druhý území. Tak. Boty dorazily? Nebo už je mají? Rozdaný? Až tržiště. Rozmají to s oblečení. Ještě nemají. Ale to už by tady každou chvíli někde měli dorazit. Kudy jedete? Jo tady, hele. To je ten poslední asi, ne? Takže tyhle ty dva by měly být někdy před ním tady. Takže za chvilku budou bodky, skvělý. Takže budeme mít i druhou položku pro ně. Oblečením, to jim nějakou chvíli taky vystačí ty bodky, takže zase se zvedne samozřejmě nabídka na trhu s oblečením, zase bude plus vyšší číslo. A my rychleji budeme sbírat bohatství regionu. Tak jo, tak já vám děkuju za shlídnutí, doufám, že pro vás byly novinky chystající se nadšením, že se zase něco děje, že něco zase bude upgradeovaný. Mějte se báječně a u dalšího videjka nebo příště s náma na streamu se budu těšit. Na viděnou.